Ahoj stavebníci! V minulém videu jsem vám prozradil, že jsme se rozhodli realizovat montáž dvou fotovoltaických elektráren. Jednu si necháme namontovat na klíč a u té druhé se pokusíme o realizaci své pomocí. V následujících videích se budeme věnovat realizaci na klíč. No a dneska si ukážeme, jakou sestavu jsme vybrali a kam ji budeme montovat. Tak pojďme na to! Před definitivním výběrem finální sestavy jsme se setkali s technikem firmy Enbra, který nás osobně navštívil a prošel s námi jednotlivé možnosti. Co všechno jsme spolu probírali a řešili, si povíme v příštím videu. Odkaz na další video najdete dole v popisku. Dům, na který budeme fotovoltaickou elektrárnu montovat, znáte z projektu Své pomocí živě. V něm jsme podrobně monitorovali celou výstavbu domu od základu po finální dokončovací práce. Střecha domu je valbová s téměř ideální orientací na všechny čtyři světové strany. Na jižní části střechy se nachází dva termické panely, které používáme k ohřevu vody. Videa s výběrem i následnou realizací termických kolektorů najdete na YouTube kanálu Své pomocí CZ. A odkazy jsou také k dispozici dole v popisku. Poptávku fotovoltaické elektrárny jsme vytvářeli na webu www.enbrafve.cz, na kterém jsme zadali typ střešní krytiny, vybrali sestavu s ohledem na naši dosavadní roční spotřebu elektrické energie a zvolili kraj, ve kterém plánujeme fotovoltaiku realizovat. Poptávku jsme odeslali v pondělí večer, a v úterý dopoledne nás kontaktoval technik Enbry s ověřením zadaných údajů a doporučením osobního setkání. O tom, jak schůzka probíhala a co jsme na ní řešili, si povíme v příštím videu. Nakonec jsme vybírali ze dvou možných variant. V obou případech se jednalo o sestavu se 24 panely a výkonu bezmála 10 kW. Rozdíl byl v bateriovém úložišti. Zde přicházela v úvahu varianta s 11 kWh, nebo sestavou baterií s kapacitou téměř 19 kWh. Dům využíváme v průběhu celého dne, protože s manželkou oba pracujeme z domova. Výhodou pro nás tedy je, že elektřinu spotřebováváme rovnou během dne, kdy se jí také vyrobí nejvíce. Pravděpodobně bychom vystačili s nižší kapacitou baterie, ale nakonec jsme se rozhodli zvolit nejvyšší možnou sestavu, neboť podle plánovaných rozměrů se nám ji velmi pěkně podaří umístit do stávající technické místnosti. Orientační rozměry pro umístění sestavy fotovoltaické elektrárny s bateriemi kapacity téměř 19 kWh jsou 2x1,5 metru. V tomto prostoru je usazen střídač, rozvaděč střídavého proudu a bateriový systém. Rozvaděč pro stejnosměrný proud, do kterého vedou kabely z panelů umístěných na střeše, budeme mít na půdě. Ideálně již při realizaci hrubé stavby je vhodné myslet na budoucí propojení domu, v našem případě technické místnosti, a půdního prostoru. Řešení může být například kopoflexová chránička, kterou kabeláž pro připojení fotovoltaiky snadno protáhnete, aniž by bylo nutné v domě cokoliv bourat nebo vést kabeláž zvenku po fasádě. V dalším dílu tohoto seriálu se setkáme s technikem z Enbry, který si k nám přijede vše osobně prohlédnout a zkontrolovat, aby potvrdil, že v montáži fotovoltaické elektrárny nic nebrání. Současně se ho zeptáme, zda je rozdíl při instalaci fotovoltaiky do novostavby nebo staršího rodinného domu, jak dlouho budeme čekat na vyplacení dotace, nebo jak dlouho trvá realizace fotovoltaiky na klíč a kolik lidí montáž provádí. O výběru konkrétní sestavy fotovoltaické elektrárny Enbra, včetně bateriového úložiště, i toho, kam ji umístíme, máme už téměř jasno. Já se na vás těším na viděnou v příštím videu, do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Své pomocí CZ. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.